Baráky. Kdo je tady? Dobrý den. Čus. Tak lode to na tom... Totem. Tak to asi... No tak to ne! No tak to ne! To je čuják! Do prdele, ty vole, proč jsem vždycky já první, vole, už mě to nebaví. No má asi hexeru, ne. Ani vyklovat nebudu. Já mrtka tam na tý beguje. Najdi si skříň sekundu. Prosím. Som byla já, vole. Ten genšoupe do hoven. Takovou jdem dál. Ještě už takovou chybu neudělám. Ona nás sleduje. On mě viděl. O piči, jsem přímo pod hákem. No. Jde zpátky. A jo, má hexu. Či, tady není paleta! Jestli zase chcípnu, vole. Tak už to hrát nebudu, vole. To nebaví. Jde k nám. Zkus tunelovat ty čuráky. A ty truhly upravily dobře, není to tak slyšet. To hezčí. Zelená mapa. Nahoře v baráku. On nebo ty? Já. Já jsem vedle baráku.
A je divný, že ještě někdo neudělal tu hexrojnu. A dva totemy jsou 100% hotový, protože já jsem dělal jeden a Claude dělala jeden. Jeden je tady mezi náma. A nespí si. No hele, my o vlku. Do piči jsem bochla gen. Ona ho dodělala. Já mám 60. Já mám 60, ale on teda se za mnou. Tak by má 100% barbecue, takže. Jo, pole, tak já jsem zase mrtvá, vole. Bohcala. Já nechci umřít zase, ty vole, už mě to nebaví. Dobrýno. Mám chuť se odpojit. Nebudu to dělat. Ten den byl na 300, no. Na 80 vedle baráku. Jo, jo, už ho dodělávám. Tady není paleta? Ne, není tam nikde nic, ani nikde tam není paleta. Hustý. Toto nemohlo přijít dřív, kurva! Ty brány jsou moc blízko u sebe. Honí... Oktober. Asi s ním... Hele, heč. Běží k tobě. Jde za tebou, bacha. Nebo to nebyla tady ano? Já jsem to čekala. To je ten poslední, vole, tady, co jsem viděla já. Mezi těma těma, ale ono už ho dělá. Je před tou druhou bránu a ona má... Ona má... Unbreakable. Dělá na ní jojojo a ona ne. On přímo stojí u ní, ne? Jsem říkala, že má unbreakable. To je blbá. Jebni mu tou paletou. Jde na ty brány. Jo, jsem to viděla. A oni jsou obě dvě u ty druhý. Já to tam nestihnu. Asi ne, no. Já si hlavně... No, tak tohle není dobrý nápad. Možná kdyby utekli, tak si mohla mít heč. A kde je ta heč? Přímo před tebou. Vlevo. Jenom, že to oni... Haha, dáš. Pojď. Ještě, že to pochopili. Jsem jim otevřela bránu a skoro jsem otevřela i tu druhou, no. Já jsme to poslední dobou nejde, člověče, vždycky jsme všichni ostatní utečou. Já mám jenom 19. What the fuck? Já mám 11.
Máš Noet tu Discordant, žlutý mori. On se mě nechával na mori, kámo. On asi neviděl tu heč. Aha. On o ní ale věděl, on tam tady právě vyřonil o tebe.